Zkratky mysli. Co je to The Representativeness Heuristic? The Representativeness Heuristic, neboli heuristika reprezentativnosti, je mentální zkratka, kterou lidé používají při rozhodování. Spočívá v tom, že posuzujeme pravděpodobnost nějaké události podle toho, jak moc se podobá našim předchozím zkušenostem nebo typickým příkladům. Namísto racionálního vyhodnocení všech informací se mozek rychle rozhodne na základě podobnosti, což může vést k chybným závěrům, zvláště pokud jev, který posuzujeme, není dostatečně reprezentativní. Zkratky mysli. The Representativeness Heuristic. Příklad. Představme si, že máme před sebou popis osoby. Martin je introvertní, analytický a rád řeší složité logické problémy. Pokud byste měli odhadnout, zda je Martin spíše knihovník nebo prodejce, většina lidí by na základě tohoto popisu zvolila knihovníka. To je klasický příklad heuristiky reprezentativnosti. Lidé se zaměří na to, jak dobře Martin odpovídá jejich představě typického knihovníka. A ignorují statistickou pravděpodobnost, že prodejců je ve společnosti mnohem více. Zkratky mysli. The Representativeness Heuristic. Jak vzniká? Heuristika reprezentativnosti vzniká jako součást naší přirozené tendence zjednodušovat složité rozhodovací procesy. Namísto toho, abychom analyzovali všechny dostupné informace, mozek používá vzory a stereotypy, které mu pomáhají rychle se rozhodnout. Tento proces je užitečný v každodenních situacích, kde nemáme dostatek času nebo informací, ale zároveň nás může zavést k chybným závěrům, pokud se příliš spoléháme na podobnost a ignorujeme jiné relevantní faktory. Zkratky mysli. The Representativeness Heuristic. Na co si dát pozor? Heuristika reprezentativnosti může vést k tomu, že přeceníme pravděpodobnost určitých událostí nebo charakteristik jen proto, že se zdají být typické nebo známé. Je důležité si uvědomit, že první dojem nebo intuitivní úsudek nemusí vždy odpovídat realitě. Tento jev nás může svádět k ignorování skutečných pravděpodobností nebo relevantních dat. Pozor bychom si měli dát zejména při rychlém rozhodování, kde hrozí riziko zkreslení na základě stereotypů. Zkratky mysli. The Representativeness Heuristic. Jak jej můžeme využít? I přes rizika může být heuristika reprezentativnosti užitečná, pokud ji používáme uvážlivě. Může nám pomoci při rychlém rozhodování v situacích, kdy máme omezené množství informací nebo času. Například v obchodním prostředí může být využita k rychlému odhadu potenciálu nových produktů nebo trhů. Klíčovým je uvědomit si, kdy se jedná o zjednodušení a kdy je potřeba věnovat více pozornosti důkladnější analýze, aby nedošlo k chybným rozhodnutím.